Trvanlivé potraviny, konzervy, instantní jídlo nebo hygienické potřeby. Potravinová pomoc podvěží kostela svatého Václava požádala o potravinové dary a štědří dárci přispěli lidem v nouzi přes 377 kg potravin a 40 kg drogistického zboží. Jarní sbírka tady u nás dopadla na očekávání dobře, za začátku jsme až tak nedoufali, nicméně ta podzimní popravdě byla bohatší. Tam ten výtěžek té sbírky byl vyšší. Každopádně letos na nás nezapomněli opět morkůvky, paní starostka nám pravidelně přiveze vždycky velkou zásobu, ať už potravin nebo drogistického zboží. Pak nás nevynechali ani Starovice, konkrétně zmiňuji tady ty obce, protože i tam máme své klienty, o které se staráme. To, co všechno jsme si tady vybrali, co nám lidé přinesli v pátek a v sobotu, zůstává nám. Bude uloženo v našich skladech, my použijeme pro naše potřeby a pro naše klienty, o které se staráme a kterým pomáháme. Navíc se organizaci podařilo zapojit i do Národní sbírky potravin, která ve stejném termínu probíhala po celém Česku. My jsme měli tady štěstí, že nám byla přidělena v rámci tady té celonárodní sbírky i jedna prodejna, byla to prodejna Penny v Židlochovicích, a to znamená pro nás to, že vlastně všechno, co se vybralo v Penny, v Židlochovicích, se kterou nám teda pomáhali Sokolové, za to jim velký dík, tak jsme si přivezli. Ta sbírka teda opravdu, co se tam vybralo, byla fakt jako velkorysá, bylo to 29 krabic velkých od banánů, tak ta není úplně celá naše. My jsme povinni 30% z celého toho výtěžku odevzdat právě do té potravinové banky v Brně, která vlastně pod kterou my spadáme. Počet potřebných, kterým potravinová pomoc pomáhá, se neustále zvyšuje. Aktuálně je to přes 100 osob. Mezi těmi lidmi jsou prostě lidé, kteří obecně strádají, protože ty nároky na domácnost, na energie, na náklady, na žití se zvyšují. Takže jsou tam mezi nimi lidé, kteří prostě jim třeba nestačí na to příjmy. Jsou tam lidé důchodci, jsou tam maminky, samoživitelky, neúplné rodiny. Takže nejedná se jenom o lidi, kteří jsou bezdomová nebo kteří prostě opravdu jako nemají žádný příjem. Ale jsou tam lidé, kteří příjem mají, ale prostě nedostačující na to, aby prostě to utáhli tu domácnost sami. Další kolo sbírky potravin je naplánováno na listopad a dobrovolníci z potravinové pomoci doufají, že jim potraviny z jarního kola do podzimu vydrží. Těch lidí potřebných přibývá. My každý měsíc jim vychystáváme krabice s těmi potravinami a s dalšími věcmi, které potřebují. A je otázkou opravdu, jako kdy se zase náš ten sklad tak nějak jako vyprázdní. Samozřejmě máme ještě takovou nějakou jistotu v té potravinové bance v Brně. Když by nám náhodou nestačilo, chybělo, tak se můžeme na ně obrátit se žádostí o pomoc. Nicméně takových organizací, jako jsme my, je spousta. Ale prostě budeme postupně sbírat dál a když bude možnost, tak se budeme angažovat i v dalších podobných činnostech, aby jsme prostě ten náš sklad si udrželi dál plný.